Goodbye, see you soon. no son los dueños de Belén. Ahora, Teresia, yo nunca te he robado a ti.
Doufám, že to není jedno z těch se smutnýma klaunama. A prohodíme si je. Slibuju. Proč jsi chtěla hrát na četníky a na lupiče? To ukrást nebo zabít? Nevěděla jsem, že musím mít pozvánku kapitáne Jacku Tullivere, zneuznaný 38letý veli. Takže máš v ruce trumfy. Jsem tvá šance. Všichni tě chtějí mrtvýho. Už jsem se o tebe bál. Doufám, že to není jedno z těch. Kde pak já? Jsem asi jediná, kdo ti věří. A proč to děláš? Asi proto, že jsem s tebou jela a přežila to, což nemohu říct o svém autě. Frajere černej. Umíš si vůbec představit, jak dlouho jsem na něj šetřila? A zachránil jsi mi život. Ty mě rozbrečíš. Ten, co po tobě šel, byl z jinýho gangu. Kdo? Staň nás dovnitř. O svý umírání se postará. ¡Alto! ¿Qué haces aquí? ¿Se puede, pero para tirar? Te dijeron para nunca venir aquí. ¿Por qué? Ustedes no son los dueños de Vilena. Tu fuerza divertida. Se puede tirar. La hija del general. Y tú no eres mi dueño. ¡Llama a su padre! ¡Tú mata! ¡Bandidos de invasor! ¡Mátame! ¿Por qué no a mí? ¡Tú asesinaste a todos! ¡Mátame a mí! ¡A mí! ¡Asesino! You're welcome. Are you crazy? Gladiator life.